Tak, dáme jenom deathmatch na rozehrání. Takže všichni tak proti jsou nový všem. Mapy. Cože? Jebetě, tam jsou nový mapy. Já jsem si nevšiml teda nějaký update teda. Když se podíváš, že jdeš dáš play a dáš deathmatch, tak tam máš Mocha a Gwent. To si děláš prdel. To jsou nový mapy nebo to jsou nějaký jako... Hm? To jsou nový. Takže nikdo z vás nezná. Ne, mám soužitě vůbec. Let's go, jdem proskoumat. Jako teďka máme kennels, to je úplně na hovno. Kanály, ježiši kriste, budou kopat kanály, bude naši žáci. A já si naliju Pepsi. Dobře, já tady mám koufu. Jo. Ale píčo, vole, teďka stojím, nenuďte mě se vybírat, vole, když stojím. Co hrajeme, Cobblestone? Tak to counter teroristi, vole. Dobře. Jaký to jde? Už mi to dalo sniper, co to je za zbraň? Je to nějaká ta horší sniperka? Jo, to bude SSGčko, to je not sex! A proč nemám nějakou jinou zbraň, já jsem kokot. To jsou boti ještě tohleto všemu. Lol, mě ta slepice fakt pronásleduje. Lol. Agresivní slepice? Ne, že když ty vezmeš slepici a klikneš na ní Ečkem, tak ona tě bude pronásledovat. Cože? Kde je slepice? Kde je slepice? Slepičky! Kde je slepičinec, ty píčo! To je jenom deathmatch! To je v píči, ty vole. A už já mám 7. On mě zabije. Jako se oh, jo, ty ba. Počkej, tady je slepice Ečko. Proč mě odjebe, Viktor zasraný? Chcípne. Haha, headshot, LLL. Já dal taky headku. Já budu agresivní. OK, dám si challenge, já nebudu prostě mluvit prostě, až se bude natáčet, jo? Dobře, no tak to asi úplně nevíde. Tak bacha. Nechci ti kazit. Já znám nástřih velice dobře, jo, jako. Ty spítněná píčo. Ta jsme se fakt smrt za mnou, to je dobrý, to je můj nový domácí mazlíček tohleto. Nechci taky slepičku, kde je nějaká slepice? Tady je udívíš jak v comebacku, ty. Zázrak. Já se prostě do něho nemůžu, no už vole, já jsem se mohla do něho trefit. Jak kluci do správné díry. Pane bože. Ty já jsem takhle věděl, že abych se ani tam netrofil. A to říkám jenom spíčený čistě. AVPčko, abych ho zakázala, mě sere vole. Ne, já si říkám, to je totální shit, kaka. Ty píčo, tak jako na mě jdou ze všech osmi děr, co máme, vole. Ty, proč osm? Dobře. Já začínám být nasraná a to je teprve jako deathmatch se na zahřátí. Backstab, takhle to miluju. Hele, navrhuju. Po tomhle deathmatchi jdem do píči. To se rýmovalo. A dáme rovnou wingmany. Dobře. Já to mám furt v angličtině, what the fuck. Co v angličtině, co je zku? Já jsem to celou dobu hrála v češtině a najednou jsem si to prostě změnila na angličtinu, to je úplně divný, ty vole. Já všechno od jak živám většinou v češtině. Já mám většinou v angličtině. A třeba hrát Minecraft v češtině, to bylo divný. Nahoru normálně v češtině. Jak na počítači, tak i na mobilu. Už od roku 2012. No teda ne, od roku, ona čeština tam přišla někdy v 2014, myslím, že tam přidali teprve češtinu, takže v začátku jsem tam taky měl, že jo, jako. Ty spíčená rako, ty jsi první? No ale deathmatch a boti, že jo, takže, a to je hráč, no pojď, chcípni, no. Já být heavy tady, s tím letím kulometem. Ta. Přesně tak, vole. Good luck, have fun. Tak. Na tohle se musím trochu jinak sednout. Nemluvím zprostě, bacha jo. Nemluvím zprostě. Jo. A uchylnosti jsou povoleny.
Yes. To je pro boomery. Pojď tady. Ještě. Děkuju. Já jdu sebevražednou cestou dolů. No jasně, že tam je. Mrtvej. Ty vole. A je u tebe. Je přesně tam. Já ho slyším. Teďka je možná, že to obejde, tak já budu furt dole. Jo, je tady. Ty vole, jsi tak dobrá. Šest zdraví. To chce Amerika. Let's go. Dneska mi píšu Wi-Fi. No to ty jsi s Delikom, no to víš, že jo, tyhle, tady má někdo se vymluvat na Delikomovu adresu, no. Já mu dám, ty vole. Já nevím, co si mám koupit. Tohle beru a jdu honem. Nevím, co jsou to sprostá slova, já jsem naprosto ani... Tamhle. Přebíj. Neschovávej se, puťa. Nevím, který z nich seš. To zlidá to druhou stranu. Ne, dobrý, furt tam je. Dobrý. Kamu teď doslova všechny kosíš, no to mě poser. Já jsem se úplně zbytečný. A to si říkal, že jsou to profíci. No jako jeden tady má skoro 600 hodin a druhý tady ani nemá jako... Jo, takže to je ten, který mu nefunguje teda Wi-Fi, no jako. Okay. No ten... Počkej, komu nefunguje Wi-Fi, no. To je jedna, pojď do akce, kurva. Nedávejme jim, aha, už přelítl flashbang od někať. Kdyby si s Auge mohli, tak šili tam nahoru, jak nás tam občas kosej. Ať se to posl... Ale já mám tuto geniální silnou zbraň, takže mě neporazí. Kamu, já jsem takový, kamu, tady ta zbraň, jak se to jmenuje, to je Aug, nebo tady to, co mám v ruce? Je, Aug. Jo, to je strašné, já jsem od Delikoma, on Delikom je to docela, kamo, tohle je strašná mrtka, to AWPčko, ale tak furt je to horší než AWPčko, takže nebude, než se nestěžujte, že používám slabý zbraň. Yes. We got this. Puťa, jdem si obvařit bušty. To mám párky, abych si uvařil páričky. Já mám neskutečnou chuť na kebab. No už tady zase! A teď už to... A teď to najednou vyhrál, tyjo. Dodělej. Bylo jen kvůli přebíjení. To bylo jen kvůli přebíjení. No, přesně. Já prostě já se vždycky bojím, že mě nevídou náboje, tak hnedka přebijím, že jo? Já taky, a to je chyba tady, protože víš co, v TF-ku to můžeš přerušit, tady ne. Ty ve chvíli, kdy přebijíš, tak prostě nemůžeš jako střelbou začít zničit nic střílet, musí to je ta animace, to je. Přesně. Což mě prostě, já si nemůžu na to zvyknout, prostě furt. Flash. Počkej, to byla brokovnice, nebo čím je zabil? Najednou tam Wi-Fi funguje dobře, veď. No, už jsi spravil, hajzl. Jo, dobrý. Jo, sniper, nebo, počkej, jak to, že mi dal headku s AK-čem na takovou dálku, instantně. Haló? Nechci nic říkat, ale to mi přijde, že je zapnutý teda, jako. Ten si ještě k tomu zaplní syny, jak to je Wi-Fi. Klidu. Doufám, že jsem zatím neřekla nic prostýho, já jsem úplně hodná holka, viď. Jo, to je náš andílek tohle. Teďka tam ten flashback na ty minulý dva díly. Já nebudu zmrtat, to nevím. Granáte? Dobře. Já mě jasný, že vykuknu. Odkaď! Jak to letělo? Odkaď mě trfil, ty vole! Děláš si srandu, je tam, přesně tam. Já ho nezabiju, protože to je moc velká vzdálenost. Ty máš Umpa Lumpa. Nebo je to UMP? Ta tvoje zbraň, ne? No, kamo, já jsem střílel první, kamo. Tak co je, kole? No, AKčko, taky silná. Já zkusím lidat tam dolejšek. Zase tam je ten samej, vole, u mě trfí, mě to úplně jasný, on má aim totiž nějaký nahykovaný. On má jo. tu heavy sračku. Čekaj, že bych mu tam, ne, já nebudu, on, to je CS-ko, tady nejsi rychlej, takže ty nestihnu. Marti, otoč se. No, já jsem flashal sama sebe. Aha, já jsem se úplně lehl, že za mnou, nebo co ty úplně.
No, střílí, střílí, vidíš, vidíš, já bych vykoukl, už jsem mrtvý, vole. Já ne, počkej, on ale je tam, on je tam, on je furt tam za Rodomem. Jo. A že má dobrý. Moc dobrý aim, že jo, že to je podezřelý. Už je sere, vole. Yeah! No, je to tak, kamo. Je to tak, kamo, on je za play prostě, nebo má až. Mě uletělo s prostý slovíčko. Já jsem si nevšiml, nevadí. Smoke. Borat šel na sebe vraždu celkem. A já teda taky. Děláš se sr... Máš 4 hápka, Marti. Toho nedám. To on mě dá hitku instantně, že jo. A já ten smoke mi tady překáží, takže já nevím. Pojď, Marti. Já ti věřím. Je možnost, že to obejde. A nebo že je furt tam za těma... Pojď, Marti! Vidíš, co jsem říkal? Bože. On je zapnutý. Kamo, ty doslova tyhle ty 2 kulky přede mnou letily přímo mým směrem hlavy. Mě prolítly těsně kolem hlavy. Chci tě. Nice. No, ale to je ten normální, abyš to nehackuje do prdele. Vedle tebe možná bude. A nebo buď tam, anebo vedle tebe. Ne, tam, přesně. Řekla by. Jo, možná. On tam čeká teď, prostě. Mně hoří notebook jak toaster, ty vole. Mně hoří hlava. Kamu, mířil jsem mu na hlavu, nic, žádný hit mu to nedalo. Zkus ho obejít. Nemám čas už. No 20 sekund, no tak zkus to rašnout. Máš 95, rašnu tím, nic neskazíš. Pojď. Nevadí. No a najednou, vole! Vidrox. Oni tam na mě čekají. Tak, jeden je mrtvý, druhý absolutně nevím. Já jsem ho pohytoval, mám málo. Nice. Tohle byla dost pokoula. A jestli to ještě stihla plentnout, takže good job. Takže GG. Jo jo. GG. Si nechám to sám. Já tady mám prostě Oreo, ale já ho nedokážu sníst, tak se soustředím. No taky. Tady mám pár. Throwing fire. Oh, jo, oh, jo. Oh. Nice. Jo. Yeah. Aaaaah! To mě osapil. To budu já. Kdo mě oslupil? To budu já. Ok, no. Já vždycky jenom. Jo, házím. Tyfa, já jsem viděl, jak ty životy doslova pejeli dolů, ty procenta úplně, že drr, a já jsem si řekl, a teď chci úplně, a jenom win, ne úplně. Jo, hodili mi tam ještě smoke, viď, to se vám líbí, co? Smoke petek, aj pane bože. Ahoj, delikové. Tady zdravím. Kdo si myslí, třeba pouštět smoke? Jo, on si tam zase vyto. On má brokádu. Jak prdé, už jsem zase pod 50, ty vole. Jo, ještě přes bedny, hoku. A kde ten druhý? Tady je. Mě zase střejmu přes zeď. Tamhle? Jo. Hej! Říkám, že je divný tady ten. Tam ten je úplně normální. No on má, že jo, říkám. What the fuck? Počkej, já jsem ve vzduchu. Ty mi víš ve vzduchu, nebo jsem na zemi?
na zemi. No já se vidím na zemi, já vidím kameru ze vzduchu, okej. Okay. To je normální. To je v TF-ku, to uvidíš na záznamu. To je v TF-ku normální, když se někdy spavnu takhle, že to taky. Každopádně nějakou výhodu to asi nedává. Pozor, pozor. V pohodě, já tady jdu čupit s AVPčkem. Ani jeden hit. Jeden je mrtvej. Druhý je kde? Tady někde. Tady někde. Jasně. What the f- Ten je zapnutý. Ten je definitivně už zapnutý. Už je to, už jsem ho, teď už má definitivní. Ten je zapnutý. To bylo úplně jasný, kámo. No to vím, to nevadí. Radši líp taky. Pozdrav, Rominia. Líp radši.